Začíná CSR Talks, které natáčíme v rámci Dnů odpovědného podnikání tady v kampusu ČSOB, také pod záštitou sociálního podniku Kolibřík. Dnes tedy s mým hostem Václavem Byťákem, ředitelem Domova svaté Anežky a předsedou Deklarace odpovědného podnikání. Dobrý den. Dobrý den. Vy máte takovou dvojroli. Ano. Jednak tedy jste tady za Domov svaté Anežky a také za Deklaraci. Tak možná začněme napřed svatou Anežkou. Čím konkrétně se zabýváte? Tak Domov svaté Anežky sídlí v Týně nad Vltavou a my se už přes 20 let zabýváme sociálními službami a navázali jsme na to nějakým sociálním podnikáním a plus máme ještě jako integrační dílny, které jsou jako takovým prostupným zapracováním u nás, tak aby lidi, kteří k nám přichází do sociálních služeb, u nás mohli později najít i nějaké pracovní uplatnění. Jaké jsou takové ty největší výzvy, se kterými se musíte potýkat, ať už vy, nebo celkově sociální podniky? No tak on je teďka leden a začátek nového roku, takže teďka ty výzvy jsou pro nás, myslím si, že jak pro nás, pro Domov svaté Anežky, tak pro ostatní sociální podniky, tak jsou to teďka finance. Je to něco, co se řeší na začátku roku, protože ten začátek bývá takový nedofinancovaný a bývá to takové jako nejsložitější období, kdy přemýšlíme nad tím, co udělat, neudělat. Samozřejmě jako všichni máme nějaké vize, plánujeme si nějak ten rok, dáváme dohromady ty vize s pracovním týmem, kolektivem a co nám tam dělá trochu problém, tak jsou finance. Věříme, že se to zase jako... Ale zvládne se to většinou. No musí se to zvládnout, tak je to podnikání jako jakékoliv jiné, takže zvládnout se to musí. Je to taková ta největší výzva teď. Přibližte nám prosím také fungování Deklarace odpovědného podnikání, protože to je čerstvá iniciativa. Tak jak a proč vznikla? Ta iniciativa vznikla, jak říkáte, je to velice čerstvá věc. Vznikla tady, já bych řekl možná, z nadšení lidí nebo z toho, že chceme jako něco měnit, protože já občas říkám, že takové to nadávání v České republice je národní sport a my jsme řekli, že nebudeme nadávat, ale že se jako budeme scházet a budeme postupně a budeme dělat ty kroky k tomu, aby jsme mohli něco měnit. A to, co teďka potřebujeme a potřebují to všechny sociální podniky v České republice, tak je zákon o sociálním podnikání, který tady prostě chybí a my ho chceme. O Deklaraci tvrdíte, že to je takový think tank odpovědného podnikání a také asociace sociálního podnikání. V čem se lišíte od organizací, které už tady jsou? Co nového přinášíte? Já si myslím, že přinášíme teďka to nadšení a mám pocit, že se nám docela dobře daří to nadšení měnit v ty skutečné věci. Ať už je to, že jsme měli týdny odpovědného podnikání v Poslanecké sněmovně, oslovujeme politiky, scházíme se, ty schůzky jsou jak už s jinýma sociálníma podnikama, bereme ty nápady a ty nápady opravdu přetavujeme do té praxe a do těch praktických věcí, které potřebujeme. Jaké organizace nebo osobnosti stojí vlastně za vznikem celé Deklarace? Tak těch organizací je celá řada, protože my jsme vlastně začali s tím, že jsme si vytipovali, udělali jsme nějaké hodnoty a napsali jsme vlastně do dalších sociálních podniků, jestli s těma hodnotama souhlasí, tak ať se vlastně podepíšou tu naši deklaraci. Myslím si, že teďka tam máme něco přes 30 signatářů, za to je velký dík. A ty osobnosti, já bych řekl, že to jsou kamarádi už teďka, kolegové, a ať už je to Kolibřík jako organizace, ať už je to Domov svaté Anežky, ať už je to Neratov, ať už je to Mediatým, neboli, oni se přejmenovali teďka, a kdyby to mělo být, tak je to Zdenek, Tonda, Katka, Václav, ale já si myslím, že to není jako o nás a že bychom se na tom chtěli my zviditelňovat, ale je to o tom, že chceme zviditelňovat sociální podnikání a chceme ukazovat lidem, že to má smysl a že to je dobré. A také přinést tedy zákon o sociálním podnikání. Neříkám, že ho přinesete vy, ale snažíte my ho neprosadit, aby Poslanecká sněmovna o něm jednala. Tak nakolik je důležitý? Ten zákon? Ten je hrozně důležitý, protože o něm už se jedná x let. A je to, já si z toho dělám, dneska jsem si z toho dělal trochu srandu tady s kolegama a říkal jsem jim, vymysleli jsme včera podnikatelský plán, že si koupíme šlapadla a budeme je provozovat na vodě. A na to zákony jsou, jo? Protože je zákon o vodních cestách a tak dále. To všechno je zazákoněné. Ale na to, abyste zaměstnávali, a v České republice zaměstnává hromada lidí s postižením a máme chráněný trh práce, ale nemáme zákon o sociálním podnikání. Napadá mě taková filozofická otázka, čím to je? Já nevím, možná, že je jednodušší
zkrátka popsat to, jak provozovat šlapadla na vodě, že spíše nikdo nechce vzít tu zodpovědnost do vlastních rukou možná. Nebo možná, že chybí jako opravdu něco, co já věřím, že teďka přinese ta naše deklarace a chybí někdo, kdo bude vlastně tím hnacím motorem a bude připomínkovat, bude se scházet a hlavně ta schůzka vždycky za sebou musí mít to, že se naplánuje ta práce a ta práce se udělá. A já věřím, že budeme stát za tím, že se ta práce udělá a ten zákon bude. Ještě bych ráda, aby jsme společně vysvětlili jednu věc, a to je, jaký je rozdíl mezi běžnými podniky na chráněném trhu, které působí, a právě těmi, kteří se rozhodli se přihlásit k tomu sociálnímu podnikání jako takovém. Jestli myslíte, ty, které se přihlásili k té naší deklaraci, tak jsou tam ty hodnoty. Já tam vnímám jako ten soupis těch hodnot, které nám přijdou jako zdravé, poctivé, a chceme, aby v té jako celé naší společnosti ty hodnoty byly v tom zakomponované a aby každý věděl, že když jedná s nějakým sociálním podnikatelem, tak je to člověk na svém místě a který dělá za prvé biznis, za druhé kvalitní biznis s dobrýma výrobkama a produktama. Ostatně dneska jako jsme tady, myslím, toho důkazem. A hlavně dělá i to dobro na konci a zaměstnává lidi, kteří by opravdu jinak na tom polité práce, neříkám, že by byli nezaměstnatelní, ale bylo by určitě ucházení se o pracovní místo daleko složitější. Jsme na začátku roku, vy sám jste zmiňoval, že v deklaraci je přes 30 sociálních podniků. Jak nalákat ty zbývající, kteří váhají třeba, jestli se k deklaraci přihlásit? Já věřím, že je jako budeme lákat, protože chceme tu práci, kterou děláme, tak je děláme pro ně. Protože a pevně věřím, že všichni si jsou vědomi toho, že ten zákon potřebuje, že nám to usnadní v mnohých ohledech jako práci. A chceme síťovat, chceme s nima mluvit a chceme, ať oni, protože stojíme na nějakých demokratických principech celá naše deklarace, takže chceme, ať oni jsou součástí toho celého. Nechceme se nějakým žádným způsobem vymezovat. Chceme prostě být zajedno a jediné, co chceme my jako hodně, tak to táhnout a být ti, nevím, tahouni. Říká Václav Běťák, ředitel Domova svaté Anežky a tedy také předseda deklarace odpovědného podnikání. Děkuji. Já taky děkuji.